Dneska lidi, čau. Já vám ukážu do chatu, jak se jmenuji. Jmenuji se RUZI-E43760. Teď mi můžete poslat něco do mailboxu. Já si půjdu do Google, do Firehouse. Vezmi si je. Prosím. Dej mi něco. Hlej, mlávičku, zochu. Půjdu do kavajtoky. Rovna si jak mi sládce. Podívej se na mě. Máš nadšené oči. Tak jsme tady. A půjdeme asi sem. Vybereme si nějaký dárečky. Bojovali jste statečně. Tam to někdo natěžil. Tak vypadá. Tak my budeme tady. A teď tak budeme těžit bucholku a fakel. Já jsem zase tady. Netrvalo to moc dlouho. No, naposledy vám ukazuje tady toto horní. Tak to si zádejte, když tak. Do friendu asi vás když tak přidám. Můžete mi poslat Kenya i huge, budu moc rád. Dneska pro tohle video bude to asi už všechno. Takže dneska vás pro tohle video loučím a čus a přidejte se mě. Čus.